Dominiko, jsme dneska na přehlídce Debbie Brown. Máš úžasný outfit. Od koho je? Šaty mám právě od Debbie Brown, takže krása střídá nádheru. Je to vlastně baroko styl, takže mi říkala velkou sukni, takže teda mi dala tady ty šaty, protože já jsem nic takového doma neměla. Takže vlastně jsi dneska, by si klidně vlastně mohla jít dneska s dámama přehlídku. No, asi bych mohla jít vedle ten nejmenší, protože při mojí výšce bych jako vypadala asi hloupě. Zostala podpadky nějaký ještě. Jo, ty máš. Já, hele, já mám, ale vedle těch vysokých modelek bych vypadala asi hloupě, takže vedle té malé by to šlo. Hele, ale řekni mi, jaký třeba například máš nejdražší a jaký nejlevnější kousek ve svém šatníku? No, to se nedá tak říct, tak nejlevnější něco, já nevím, něco, co bylo jako fakt jako... Byla jsi z někdy něco v sekáči? No, jako asi určitě, jo, já si myslím, že jo, jako asi hodně dávno, ale koupila a já zase jako neodsuzuju, prostě neberu to takhle jakože podle značek, že prostě když je něco značkové, tak hned musí být super, musím to mít a když je něco levného, tak si řeknu, ne, to je moc levné, to si prostě jako nekoupím, to bych působila tak nějak, ne, prostě neberu, jako já to neberu fakt jako podle těch značek, samozřejmě mám slabost pro luxusní značky, to všichni ví, tím se jako nějak jako netajím, ale jako nedělá mi problém prostě vejít do nějakého obchodu, který zaprvé žádnou značku nemá, ať už je to sekáš nebo cokoliv a prostě vytáhnout tam nějaký pecka kousek, akorát teďka si fakt z hlavy nespomenu, kdy to naposledy bylo. Jasný. A když takhle jdeš třeba na nějakou módní přehlídku, máš potom roupe, že si jako chceš rovnou o tam tak něco odníst? Hele, mám. Teďka, když holky jako procházely, tak jsem si říkala, tohle potřebuju, tohle taky, boty taky. Jo. Na co jsi dělal za úst? Takže mně se hrozně líbily samozřejmě ty boty vysoké, jo, to bych potřebovala, fakt jako úžasný. Potom se mi líbily ty zelené šaty, potom taková, ta slečna šla v takovém tom pyžamu, já tomu říkám pyžamo, jo, takže asi, ale všechno, ne, opravdu se mi líbilo všechno, já jsem byla nadšená z téhle přehlídky, fakt se mi to líbilo, takže říkám, musím obohatit šatník. A ty jsi dneska nepřišla v doprovodu přítele, ale v doprovodu frýsku, ta co se stalo, kde jste si vy dva potkali, tady někde najednou, nebo už to bylo domluvené? Hele, to bylo vtipný, protože právě já jsem tady měla jít s přítelem a s kamarádkou, kamarádka mi volala půl hodiny předem a říká, já nejdu, já si nemám co oblect. Klasika, každá žena to zná, že jo? Takže nemám si co oblect. Dobrý. Měla jsem jí teda s přítelem, ten mi říká, já prostě absolutně nestíhám, mám práci tohle. Tak mi řekl, budu doma v tolik a v tolik. A říkám, tak to nestíháme, prostě jdu bez tebe, konec, tečka. Jo, teď jsem viděla, že frýsku si dává jakože outfit na večer, tak mu píšu, prosím tě, s kým jdeš? A on, no sám a já, tak když se mnou, počkej mě venku, jdeme spolu. Já nerada vcházím do místnosti jako plné lidí sama, jo? Takže jsme přišli spolu. No ale všichni vás vyfotili, nebude přítel žárli doma? Nebo je náhodou nějaká scénka? Hele, tak ať žárlí, má chodit včas.